Jedna, start! Máme odstartováno druhé kolo třetí soutěžní disciplíny, kde vaším úkolem je nejprve shromáždit dílky pucle. K ním se dostanete přes překážkovou dráhu a poté... Mám. Vypadá, že doloplazy mají všechny puclíky. Skládají mapu, nemají to do víceměří zdaleko a tak by doloplazy mohli mít papírovou výhodu. Holky z Vrchoslavic ještě dobíhají z puclíky. Pojď, Honem. A doloplazy už začínají přenášet pucle do dřevěného rámu a mají ho tam a vítězí. Pojď, v tomto kole soutěžní, třetí soutěžní disciplíny. Vypadá to,